Buď vokoj, v to seš posyna a kohni se na ní. Tak krásný den, vítejte u nového vánočního videa. Dneska máme sobotu a zítra nás čeká první adventní neděle. Vůbec netuším, jak to uteklo. Vůbec nechápu, že příští týden má být už prosinec. A připadá mi to hrozně, že tenhle rok prostě utekl jak takhle. Nechápu. Každopádně myslím si, že je úplně nejvyšší čas začít zdobit a připravovat se na Vánoce. A já jsem zrovna dotočila video o vánočních nákupech, mám tady ještě bordel, tady mi běhají holky. Tak já Vánoce úplně miluju, miluju na Vánocích úplně všechno a je to moje oblíbený období v roce. Vždycky se snažím si ho užít úplně na maximum. No a letos vás s sebou vezmu na nějaký aktivity sebou a říkala jsem si, že právě zdobení by mohlo hodně lidí zajímat a nebo vás třeba inspirovat k tomu udělat nějaký vánoční nebo předvánoční úklid a nazdobit si to doma trochu a přidat na atmosféře a myslím si, že Vánoce jsou takový to období, který je hlavně o atmosféře a o útulnosti, že je prostě všechno takový útulný a je brzo tma, takže se prostě chcete zachumlat do deky, dát si čaj nebo horkou čokoládu. Takže dneska budeme zdobit. Stala se teda taková skvělá věc dneska ráno, my jsme měli v plánu zdobit s Martinem, ale zlobí nám tady kotel, takže my jsme se zbudili ráno, tady byla hrozná zima. No takže Martin tam musí být a nějak to tam celý vyčistit, spravit a přesít tam nějak, prostě tam jsou takový pelety. Takže začneme zdobit sami a a pak uvidíme, jestli jim Martin pomůže, nebo jestli to stihnu. Nebojte. Pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Můj krásný horký. To by takhle nešlo, když se na to by nešlo. Tak, tady jsme teda nahoře v patře, kde asi začnu. Vyndala jsem si všechny vánoční věci. Tady jsou nějaký v krabicích a tak. A nevím, jestli jsem vám říkala můj letošní úplně neuvěřitelný příběh o tom, jak jsem sehnala stromeček. Respektive, my budeme mít určitě živej stromeček, ten mám každý rok. Miluju živej stromeček, protože je nádherně voní a neumím si to představit ve té vůně, která mě prostě okamžitě přenese do dětství a která mi vždycky evokuje Vánoce. No ale na ten je samozřejmě ještě čas, takže ten budeme vybrat až někdy příští týden a budeme ho zdobit asi 2 týdny před Vánocema, ještě uvidíme, ještě nevím. Ale tady nahoře v patře bych taky chtěla stromeček. Tady mám vlastně takovou svou malou pracovnu, odpočívadlo, občas tady se mnou běhají i holky, aby viděli ven. No a chtěla jsem právě i nějaký stromek, jakože tady třeba k oknu, někam tady možná ještě uvidím, jak se bude vejít. No a přišlo mi zbytečný utrácet za umělej stromek, ty hezčí a ty hustší jsou většinou jakoby docela dost drahý a přišlo mi to prostě zbytečný, takže jsem tady stromek nikdy neměla. No ale letos úplně neuvěřitelnou náhodou jsem nějak koukala na marketplace a ještě myslím, že jsem jakoby na telefonu ten čudlík toho marketplace dole zmáčkla úplně omylem, jakože fakt náhodou, že jsem zrovna na to klikla a všimla jsem si toho. No a nějaká paní se asi stěhovala nebo něco a dávala tam, že dává vánoční stromeček, jakože umělej, zadarmo. A přišlo mi to divný a podezřelý, každopádně je tady, Martin mi ho jel vyzvednout, všechno bylo v pohodě, super. Ještě jsem ho neviděla, protože jsem ho nechtěla vybalovat, protože by to dělalo bordel a bylo to asi, já nevím, před 2 měsícema, takže jsem si říkala, že už počkám. Takže jsem celkem zvědavá, jak bude vypadat. Když jsem koukala do té bedny, tak vypadal dobře. Takže doufám, že by trošku mohl vypadat jako na tom obrázku, uvidíme. Každopádně je teda z velká a původní cena byla 60 liber, což není zrovna málo, měl by mít 180 cm. No a paní byla natolik hodná, že mi k tomu dala ještě takhle celou bednu s vánočníma ozdobama. No a některé ty ozdoby už jsou takhle jakoby takový jako poškrábaný, on je to ten plast, ono to moc nevydrží. Některé jsou teda úplně hezký, třeba tahleta, ta je moc krásná. No a jsou tady i nějaký ozdoby, které asi dřív bych řekla, tady to je zrovna hezká, ale jsou tady i nějaký ozdoby, které dřív byly asi zlatý a už jsou takový jakoby sešlý. Tady jsou ještě stříbrný a já prostě stříbrnou na Vánoce moc nemusím, já miluju zlatou a mám všude zlatou a přijde mi, že ta zlatá k té stříbrný se úplně nehodí a že i zlatá jde víc k té červený. Takže jsem si právě na to koupila spray, takže bych nějaký ty ozdoby chtěla dát stranou. Takže uvidím, co se mi podaří vymyslet. Každopádně první bych se asi vrhla na ten stromek, protože už se nemůžu dočkat na to,
jak bude vypadat. Stromek jsme úspěšně postavili. Nikdy jsem takový stromek neskládala, takže to bylo zajímavé. Každopádně jsem sem dala ještě vystavač, aby prostě uklidil ten bordel, co z toho popadal, ale nebylo ho moc. No a myslím si, že se nám to povedlo. Nakonec ho asi nechám tady. Protože se mi zdá, že když je u toho okna, tak stíní. A vzhledem k tomu, že je v zimě většinu času prostě tma, tak aspoň těch pár hodin, co máme světlo, tak aby sem šlo světlo. A hlavně taky, protože tam běhají holky. Takže se bojím, že by se do něj pustili. Asi ho nechám teda tady. Zdá se mi, že sem pasuje líp. Dám ho teda trošku jakoby ještě až k tomu zábradlí a možná ještě trošku blíž sem. Myslím, že to vypadá hezky. Tak teď jsme tady pověsili světýlka na tenhle stromek, další teda nemám. Takže jenom takovýhle malinký, ale on to nevadí, protože světýlka jsou ještě tady na tom zábradlí. Udělali jsme to zábradlí a teď to půjdem trošku nadekorovat dolů. A co mi zbyde, si dám sem nahoru nebo do ložnice a pak jenom vysajem a budeme mít hotovo. A musím říct, že jsem si dala ten olejíček do aromalampy, ten borovicovej, a že to voní úplně jak v lese někdo, nebo někde, kde vybíráte stromečky, voní to strašně krásně. Prostě úplně jak kdybych měla živej stromek tady, tak krásný. Což je možná pro někoho, kdo má umělej stromek a chybí mu ta vůně toho pravýho stromečku, tak si kupte nějaký kvalitní esenciální olejček z nějaký borovice nebo nějakého možná vánočního stromečku nebo něco takového. A jako fakt je to síla, mám to dole v kuchyni a cítím to až tady nahoře a fakt jako silně. To jsem tam dala si myslím pár kapek, takže jsem nadšená, že tak voní, jsem ani nečekala. Martin mi dal tuhle nádhernou svíčku s pupíčkem. Vánoční, krásná, ne, to je teda svíčka. Ale ono je to porcelánový, takže já asi až ji dopálím, tak si ji stejně budu používat jako hrnek nebo něco, protože je fakt nádherná. Thank you.
si nám to zaostřit, ví? No, na moji perličku, no, na perličku, vy takhle. Takhle, tak, tak. Nech mi moji perličku, nech mi moji perličku, ne, ne, ne. Se nepapaj perličky. Nech tu perličku, ne, ne, ne. Tak my už máme nějakých 7 hodin večer, celý den jsem zdobila, uklízela. Martin skoro celý den strávil u kotle, nech ty perličky v roku. A jsem totálně unavená, nebo oba jsme unavený, špinavý, jdeme se umýt, uděláme si čaj, možná trošku svařáku, zapálíme si svíčky, uděláme si něco dobrýho k večeři a pustíme si nějaký hezký vánoční film. A zbytek dotočím zítra, nebo dozdobím taky zítra, protože nahoře ještě mi zbývá ozdobit stromek a ještě hodit nějaký ozdoby nahoru do patra. No a ještě jsem chtěla vyleštit takový to andělský zvonění, co tady mám, tak já to mám z Mosazy a chtěla jsem to ještě vyleštit, protože ještě je to hodně špinavý a takový jakoby zašlý. No co pak nám bovíš? Dívej, žádno jedna. Každopádně uvidíme se zítra, já jí tu dát rychle dolů, nebo mi nějakou tu perličku fakt sní a budem tady muset ještě řešit tohle. Ne, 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 ne.